Hubert. Pro ty, kteří vás znají, tak domnívám si ty zabícíma dneska nesvětlím nástavu bubeník Marek Jerouč, protože je někde na Aljašce do Bude. Takže si mě spolujeme takový trochu sem. Že si to první člověk zahrát opravdu se svým brátou Karolcem. A druhá věc. Už asi 6 let, na třetí městě, to jsou pro jednotlivský rád, skladbu Enola Gay. Ale ta dneska bohužel nebude. Místo je zařazená In Your Dream. A potom po tom plužáku, který vůbec nemám rád, byl už jenom samý rád, že si se budu a kvíte. In Your Fucking Dream. Rest in peace, Dominic! You're a man, he's fucking too old.
Rússia, Cuba, Brasil, Let's go.
Csak úgy sem jön, de neki jól volt a gyűlő. Yeah.
že tady dneska podáváme naše CD. A jenom bych vás chtěl upozornit na tu věc, že některý tady ty prodejci přecálí, ho mají za 150. Jestli ho budete chtít za pouhých 60 korun přímo od nás, zajděte za náma do šatny nebo na bar. Děkuji, kapibara. Takže to bude někdo rozhodně. Jo, a co, že?